byla drobná komplikace na startu v podání Zuzany Klapákové, který tam ujelo přední kolo, ale nakonec to všechno zvládla. Takže na prvním místě 32 Kuba Cidlinský z Benátek, na druhém místě s trojkou Adam Richard. Ten má vždycky výborný starty, ale bohužel jak má to horský kolo s těma širšíma gumama, tak mu to na té dráze potom jde trošku pomalejc. No a teď se tam krásným manévrem dostává Honza Kracík z Bíliny na první místo před Kubu Cidlinského. A podívejte se, ač projedete kategorii příchozí, tak bojí až to šesté to první místo. Takže bude tam Kuba Cidlinský nebo Honza Kracík. Někdo to upadá na Kubu Cidlinského. Kracík na dvojce, na třetím místě Max Batovec, na čtvrtém místě s trojkou Adam Richard, na pátém místě nám jede Zuzana Tlapáková, na šestém místě Vítek Beneš a na sedmém místě Peťa Rajk. Takže nájezd do cílové rovinky a podívejte se, tam Max Batovec se snaží dostat ještě z třetího místa na druhý. Kluci se tam loftují, tak to bych ani nečekal v kategorii příchozích, že tam budou mít takový srdíčko. Nebudou se bát i do sebe. Nakonec teda Kuba Cidlinský.